Ahoj všem. Tak tohle je můj první repaint figurky 1.6 od Hot Toys. Jedná se o Indiána z Predátora jedničky, o Billyho. A ten původní face a vůbec vlasy, vy co znáte tuhle figurku, tak byl úděs. Dělali ho blondětýho, ačkoliv ten herec a i v tom filmu vlastně měl černý vlasy. Obličej byl zmalovaný, zelený barvy, černý barvy, různý prostě flekaty byl, to jsem celý repaintnul a následně jsem mu vytvořil nový face. Vlastně obočí, všechno jsem maloval znova. Je to moc hezká figurka. Tak vidíte, tady jsem mu vytvořil i krev. Vlastně podle toho, jak měl ve filmu. Stínování pod očima, nosu, pusy. Tak je to můj první pokus, jak jsem říkal. V každém případě jsem se toho hodně bál, protože žádný painter nejsem. Ale nemohl jsem se na to dívat, jak je zmalovaný. Tak jsem si ho prostě takhle přemaloval. Jsem tomu rád, protože aspoň takhle už je opravdu patrný, že to je Billy. No a co by to bylo za Indiána, kdyby neměl k sobě parťáka. Takže tadyhlec má Arnieho. No a teď jsou pěkně i do komba. Škoda jen, že nevyrobili kompletně celý predátorský komando. To je jediná věc, kterou bych asi vytknul firmě Hot Toys. Uvidíme časem. Jestli se pochlapěj. V každém případě mám nějaký informace, že by se měla dělat snad druhá verze dače. Takže uvidíme. Tak takhle jenom abyste viděli pohromadě. Jim to parádně sluší spolu. No a tady jsou tři hrdinové, sice z jiného dílu, Predators, Royce, ale tak jako nevypadá to špatně, když jsou takhle krásně pospolu.